Na Martina na bílém koni čekali pod hradeckou bílou věží návštěvníci všech věkových kategorií. Radost měli především děti, které se na Běloušovi mohly dokonce svést. Připraven byl bohatý kulturní program a přestože bylo na svatého Martina nezvykle teplé počasí, Hradečanům to vůbec nevadilo. Pozdravit je přišel i primátor Hradce Králové. Já si myslím, že to je pěkná akce, že se vlastně vracíme ke kořenům národnosti a svátku. A ten svatý Martin je takovým pěkným zakončením podzimu, i když to tak dneska nevypadá. Hodně se rozšířilo pití vína v českých zemích, tak samozřejmě i tenhle ten náboj to má. Hodně lidí si dopřává husu, kterou si jinak třeba celý rok nedá. Tak je to takový svátek, přestože svatý Martin byl velmi skromný člověk, tak nakonec skončilo takovým svátkem vína a úplně pečený husí, což nevím, jestli by s tím on třeba úplně souhlasil, ale tak to je a už nám to nevezme. Připraveny byly k ochutnání i svatomartinské rohlíčky. U stánku se daly koupit nejrůznější dárkové předměty a akce také připomněla, že zimou turistická sezóna v Hradci Králové a na Hradecku rozhodně nekončí. Tato aktivita se stala již tradicí a má za úkol, anebo takový za cíl, otevřít zimní sezónu a představit nové informační materiály pro turisty i pro občany Hradce Králové a upozornit na aktivity, které se konají v tom období zimní. Letošní akce byla okořeněna i příchodem generálů z roku 1866 s vojenským doprovodem, kteří předznamenali, že se blíží 150. výročí bitvy u Hradce Králové a startuje tak seriál mnoha akcí, které jsou k tomuto výročí na následující měsíce připraveny.